Takže Martin Kuchař po první kole a první výhře. Martine, máš slovo. Tak musím určitě poděkovat klukům za tu odvedenou bojovnost, která byla. Bohužel zase jsme doplatili na to, že neproměňujeme šance, které jsme měli zejména v prvním poločase, a mohli jsme v klidu víc po poločase minimálně 3-0. Soupeř pak vysokými balony se tlačil do vápna, kde vlastně svojí silou nás nějakým způsobem tlačil. My jsme to ustáli, jsem za to rád, ale 3 body, první zápas doma, je to příjemný. Jak hodně důležitý jsou první 3 body? Určitě. Každý vám řekne, že rozjezd sezóny je to nejdůležitější, co může být. Teď jedeme na derby na Arytmu, těžký soupeř, pak máme doma zápas. My jsme si řekli, že z těch prvních 3 zápasů chceme vydolovat co nejvíc bodů, aby jsme se dostali do určitého klidu, a to je pro nás momentálně nejdůležitější. Je tam hodně i nových hráčů v týmu, jak jsi byl spokojen s fotbalovým výkonem? No, tak je vidět na některých, že ta soutěž a příprava je něco jiného, zejména od Honzy Jurka jsem čekal malinko víc. Druhou poločas už prokázal, čeho je schopen. První poločas byl zakřiknutý, jinak si myslím, že každý odvedl to svoje maximum na hřišti, i když si myslím, že po té fotbalové stránce by to mohlo být hodně lepší. V závěru byly nervy? určitě. Soupeř se tlačil do toho vápna. Říkám, my jsme prostě špatně vyřešili ty situace, kdy jsme měli proměnit z těch breaků, kde prostě zejména Dominik s Martinem Burešem odvedli kus práce, ale ta práce vyjde v ní več, když ten gol nepadne. Musí se vlastně zapracovat na těch šancích, aby se to dávalo. Pak budeme klidnější. Diváci by si přišli na svý a my ten zápas mohli v klidu dohrát. Nicméně útočná dvojice, Bureš, Santler, oba kamarádi z bývalého klubu Novokladno zařídili ten rozhodující gol. Určitě zařídili ten gol, ale jak jsem říkal, měli tam dát ještě 2-3 šance, zejména Martin Bureš, co předvedl při první šanci ve 3. minutě, kdy do prázdné brány prostě z metru netrefil, a naopak Domino, když šli 2 sami na golmana, prostě špatně vyřešený. To jsou ty situace, které já jim budu vyčítat, ale je vidět, že jsou na sebe zvyklí, že tahle útočná dvojice nám hodně pomůže.